Využíváme pozvání našich přátel Petra a Marušky a vyjíždíme z Drveníku Gorňa Vala na atraktivní zajímavou cestu na nejvyšší vrchol pohoří Bílkovo Svätý Jur. Míjíme přístav s kotvícím trajektem na ostrov Hvar a vyjíždíme na Jadranskou magistrálu. Stoupání k vrcholu hory bude dosti strmé, prakticky z nadmořské výšky 0 do výšky 1762 metrů, na druhou nejvyšší horu Chorvatska. Po několika kilometrech odbočujeme v Podgoře na úzkou cestu a stoupáme až ke vstupu do přírodního parku zákonem chráněné rezervace Bílkovo. U vstupu do přírodního parku se dlouho nezdržujeme a s pocitem a poučením, že jedeme na vlastní nebezpečí, vyjíždíme na poněkud úzkou asfaltovou silničku v očekávání, kdy potkáme první protijedoucí auto. První vynucené zastavení nás potkalo na vyhlídce u horského ranče Vrata Bílkova v sedle staza ve výšce 897 metrů. Volně pobíhající koně zde mají přednost v jízdě, ale je možné se zde na nich i povozit za 200 kun na hodinu. Koně jsou na turisty zvyklí a rádi se nechají krmit. A je to tady. Čeho jsme se obávali, přišlo náhle. Naštěstí jsme necouvali daleko a míjení se obešlo bez rizika. Vystoupali jsme až na 13. kilometr Bílkovské silnice, kde se nachází vyhlídka Ravna Vlaška ve výšce 1228 metrů. V těchto místech, kde si každý řidič rád odpočine a sklidní nervy, se nachází infocentrum s možností získat materiály o přírodním parku. Turisté zde zejména využívají nádherné panoramatické výhledy k fotografování. Stoupáme dále. Máme před sebou ještě 10 kilometrů a čekáme na další překvapení s protijedoucími auty. Tentokrát couváme déle, až k širšímu místu, kde se lze vyhnout.
Ke složité situaci dochází brzy. Při setkání více aut pohromadě. Míjení je tentokrát poněkud složitější. Místy by se mezi auta nevešel ani silnější papír. Ani jsme se nemohli pořádně kochat krásou svažitých srázů kolem. K našemu údivu jsme zjistili, že proti nám dokonce jedou autobusy. Řidiči za pomoci spolujezdců však vše brilantně vyřešili. A nebo majú mít doprovod. Áno, majú buď tam niečo zastaviť, potom púšťať, nech zasa... No, a ten už tady stojí, tak já vyskočím. No tady bychom se vešli. Konečně vidíme vrchol s malou odstavnou plochou pod vysílačem a můžeme si vydechnout, že jsme to dokázali. Teprve u kostelíka svatého Jury z 12. století si uvědomujeme možná nebezpečí, ale hlavně tu krásu rozeklaných hor s pohledem daleko na záhoří, Zagorje, až do Bosny a Hercegoviny za stužkou vinoucí se dálnice. Z výšky vypadající autíčka jako hračky ukazují, jak složitý je provoz na silnici a jak opatrní a zruční musí řidiči být. Ještě poslední pohled dolů a vracíme se zpátky na magistrálu.